Středočeští policisté v noci na dnešek ve stříbrné lhotě u Mnížku pod Brdy přistihli herce Pavla Landovského za volantem a s alkoholem v krvi. Jak na situaci, kterou si sám zavinil, reagoval, to už posuďte sami. Přestaňte točit! Ať přestane točit! Co tady děláte? My jsme se jen přijeli zeptat, že jsme se dozvěděli, že jezdíte za volantem a že jste požil alkohol. Hovno, pane! Vy slyšeli jste, co řekl on, jo? Jak máte dokázalo, že... Jsme se dozvěděli, natáčej to, kurva! Přestaň to natáčet, nebo tě natáhnu tou baterkou. Já jsem se jen... Nenatáčej proti mý vůli, sakra! Tak, kolik jste toho vypil, pane Landovský? Hovno! Běž do hajzlu! Vypadá to, pane Landovský, že budete muset projít dechovou zkouškou. Foukněte si do balonku. Co to děláš? Strkat mi do držky panu Landovskýmu něco proti jeho vůli? Tak si to spočítej, co tě čeká. Vypadá to, pane Landovský, že budete... To mě chcete vyprovokovat, abych udělal trestný čin? Jsem si jel koupit jedno pivo, které mám ještě v lahvi. A byl jste něco předtím? Ne! Ne! Nebo jo? Jsme se dozvěděli, že... Vy jste vrah! Vy jste můj vrah! Pane! Herce odvezlo domů auto městské policie.